Zdraví u dalšího videa. A toto je program, přes který natáčíme, vidíte? Samozřejmě vidíte vlastně ten program vidíte několikrát, a vypadá to hustě jako. Ale vidíte, že to můžeme takhle zatáhnout, nebo je křížek. A tady má můj obrázek. A ukážeme si, jak to udělat. Asi vám trošku jen takto. Ale já bych vám dal do popisku klidně ten. Tak tady vyjede ta plocha, když tam máme to několikrát. Takže obrázek si navolíte, dáte přidat a dáte obrázek. A zvolíte si ten obrázek v počítači. Scény můžete taky přidat, ale já nevím, jako čemu to moc je. Já to tady delete, to prčic, teďka asi nevidíte nic. Dáme tuhle scénu, protože jasně to dáte takhle, černá obrazovka a takhle, jako kdyby to, ano. Tak to nebudeme teďka dělat. Dáme si nastavení, nebo tam nastavení, to je jedno. Tady už máte češtinu, já vám pak dám do popisku videa odkaz. Tady máte kódování. Kódování zvuku, to máte něco jako ve Windowsu a vidíte, že tohle bych nechával, tady nějaké ty kódy tu jsou a nechával bych to radši takhle, protože do toho bych se radši nehrabal, aby se vám to někde pokazilo. Tak, nastavení vysílání, tady si nastavíte ten, kde se to bude uložovat a tady máte živé vysílání. Vysílači jsou dva. Twitch, všechno tady máte. Prostě tady máte ty věci, ale tak to teďka to můžeme asi někdy jindy udělat. Obraz. Obraz, tady se vám ukáže grafický adaptér. Buď si dáte vlastní, já jsem si dal vlastní 50 fps, aby to mělo aspoň nějakou dobrou kvalitu. Teda nevím, jestli to má to nejlepší, ale pak si můžete nastavit, kolik monitorů chcete, aby to snímalo. A tak dále, už to všechno znáte, poměr strany. Já mám strašně takový divný monitor, strašně starý. A tak proto to není tak kvalitní. Takže dáme zvuk. A zvuk si nastavíte přes co chcete, jako kdyby, aby se nám to přehrávací zařízení. Já mám zvukové zařízení High Definition Audio. To má každý skoro, myslím. Mikrofon. Teďka jste mě neslyšeli. Aha, slyšeli jste mě, to teďka nejde. Tak, tady máte push of talks, to jsou takové zesílení mikrofonu, jak si to můžete udělat. Zkratky. Push of talk, další stlumení mikrofonu. Stlumení mikrofonu je jako dáme. A stlumení zvuků dáme tak. A pak to máme pokročilé. Toto jsem se ještě nějak nehrabal, protože priorita procesoru to si můžete nastavit, jak chcete. Vyrovnávací čas té scény bych nechal takhle. Ale ještě v tom obrazu jsem vám chtěl ukázat obecné. Zvuk, pokročilé, quick. Sakra. A je bylo takové? Jo, tady. Třeba můžeme nastavit na 4000, to jako doporučuje se na 4000, pokud vám počítač stíhá to, ale pak už to je takové na to. Takže to je tady z tohoto programu všechno. Tady máte šumová brána mikrofonu. Jak byste to chtěli, aby se to, když vám šumí mikrofon, tak abyste to prostě měli nastavené, aby tam ten šum nebyl. Tak, vidíte, tady je povolit šumovou bránu. Tak si dáme použít, ale vy mě slyšíte, myslím, normálně takhle. A pak už bych k tomu nic neměl, dáme OK a vidíte tady.
Tady se podíváme ještě třeba do dalších věcí. Tady máme pluginy, tady máme zastavit nahrávání, tady si můžete sklumovat a zesilovat mikrofon. Takže takhle. Já ho mám takhle na 80%, no dám si ho na 85%. Zvuky mám na 90, teďka jsem si tohle na 90, ale to je jedno. Víte, tady si můžete nastavit, jaká bude barva, když nahráváte. Já jsem si nastavil zelenou a když nenahráváte, tak jsem si nastavil, nevím, co je to zelené, počkat, jak to já jsem si nastavil. Jinak, no to je jedno, to je to nejmenší. Víte, opravdu to snímá všechno, dáme si Google, jo, tady je pohoda, Google, jo, krásně to snímá, tady Forge of Empires, dáme hrát, Arvahal, takže koukneme se na to, jak to vypadá, teď jsem si dal ten obrázek do rohu, takže se na to koukneme. Ta grafika je tak, ona není to zrovna nejlepší, ale tak krásně si sklidíme. Ano. Tak. Incí 8200 máme. Dobrý, takže 8 hodin. 8. No, a ještě si dáme tady body výzkumu, někdo mi píše, kdo mi to asi píše. Počkej, musíme se podívat. To se laglo. No. No, to je, tak to by mohlo být jako pro tento díl, tento tutoriál. Všechno vidíte, OBS krásně funguje, to je boží. Ale je to fakt lepší než nějaký, když se ještě nastavíme třeba, že dáme průhlednost, tady dáme, takže tady dáme 20, OK, vidíte tady ten obrázek, to pořád je. No, samozřejmě tak, ten výzkum načetl, tady děláme toto. Dáme Mramor, teďka si tady dáme 7, tak, jak nám ještě napsal. A teď se si vrokřubal prsty. Ahoj, zdraví tě, Homo novus. Prosím, vezmi jednoho vládce do cechu, bohatě se ti ovzdět. A těším se, počkej, ahoj, zdravím tě, Homo novus. Prosím, vezmi jednoho vládce do cechu, bohatě se ti ovděčím. Teda píšeme a pokusím se odpovím ti dnes nebo